Naše putování začínáme právě na břehu Berounky, a to nedaleko jejího soutoku se Střelou, kde leží obec Liblín se 300 obyvatel. První písemná zmínka o osadě Liblín je z roku 1180. Dnešní Liblín je díky krásnému okolí a historickým památkám oblíbeným cílem turistů a rekreantů. Těm nabízí možnost občerstvení a odpočinku hostinec u zámku a moderní hotel Penzion k tomu přidává i možnost ubytování. Ves byla skoro zničena v období 30leté války. V té době zůstala v Liblíně pouze tvrz a několik hospodářských budov. Nový rozkvět zaznamenal Liblín na konci 17. století. Tehdy bylo postaveno 25 nových chalup a rekonstruováno panské sídlo. To bylo v letech 1770 až 80 přestavěno na zámek, který byl později rodinou Wurmbrandů v polovině 19. století přestavěn do dnešní podoby. Nyní slouží zámek jako ústav sociální péče a domov důchodců. Farní kostel svatého Jana Nepomuckého leží hned vedle zámku. Určitě sem chodili i významní rodáci, jako byl básník a spisovatel Jan z Hvězdy, novinář Jan Knedlhans, hudební skladatel Jan Vavřínek nebo třeba malířka a ilustrátorka Jenny Šermaulová. Hlavní oltář je rokokový, dobře řezaný. Po stranách tabernákulu jsou dvě figurky andílků, z nich jeden drží snopek klasů pšeničných a druhý hrozny. Vedle silničky vedoucí podél řeky do kempu na Střelnici jsou vidět zbytky obvodových zdí bývalého domu číslo popisné 49, který je údajně rodným domem maminky Jana Nerudy, kam i sám básník rád zajížděl. Vodácký kemp Kobylka je výborným místem pro načerpání sil pro další cestu po klidných vodách Berounky nebo hřištěm pro nejmenší, ale i skvělým výchozím bodem pro romantickou vycházku na hrad Lipštejn. Hrad Lipštejn, sídlo významného rodu Lipštejnských z Kolovrat, je typickým hradem karlovské doby. Jednalo se totiž o objekt reprezentativní a v jistém smyslu až luxusní. Vynechat jeho prohlídku by byla velká chyba. Proto se vydejme na cestu. Posledních pár metrů před hradem budeme muset překonat výškový rozdíl, který však překvapivě není nikterak velký. Stejně, po této lehké cestě je ale dobré načerpat síly a doplnit kalorie. S takovýmto výhledem to bude určitě chutnat. Pravdou je, že na nevýhodné umístění hradu v minulosti doplatili i jeho majitelé. Ale nepředbíhejme a začněme pěkně od začátku. Hrad vystavěl v období před rokem 1361 Oldřich Tysta z Hetčan. V neklidné husitské době byl Lipštejn několik týdnů obléhán. V obtížné situaci, kdy hrozilo hradu vyhladovění, přistoupili obránci na dohodu s husity o vojenském spolku, čímž se zachránili. Dohodu však bylo nutno splnit a tak roku 1431 nalézáme majitele Lipštejna na husitské straně v bitvě u Domažlic. Ta vyvrcholila těžkou porážkou křižáků, kteří navíc utrpěli nejvýznamnější ztráty až při svém zmateném ústupu. Při již zmíněném obléhání hradu Lipštejna se naplno projevilo nevýhodné postavení pevnosti, umístěné sice v obtížně přístupném terénu,
ale položené níže, než byly okolní kopce. Obránci byli tudíž vystaveni střelbě z praků a předchůdců dnešních děl. Proto hradní opevnění doplnila ve druhé polovině 15. století předsunutá bašta s náspy a příkopem. Naštěstí ale již nenastala nutnost ověřit toto opatření v praxi.